energetická náročnost je hrozně malá a data posíláme každou čtvrt hodinu. Tady pak byl nějaký grafický výstup, aby to hezky vypadalo. Do Google Maps jsme zaintegrovali nějaké ty ikonky. Zkusili jsme si taky přenést zhruba na 20 km přenos. Samozřejmě pak, když jsem tady prezentoval, tak kolega tady říkal 40. Druhý kolega pak řekl vlastně, že přinášel 140 km, takže jsem si řekl, jestli to z té prezentace náhodou nemám vyhodit. Ale dal jsem to tam, protože co mě přivedlo na myšlenku, když jsme byli tak na tom vysílači vylezlí, to byla zima, bylo 15 cm sněhu s kolegou.